při výživě hospodářských zvířat už dávno nestačí zajistit jen základní fyziologickou potřebu. S rostoucí užitkovostí a požadavky na zajištění pohody zvířat je nutné zabezpečit kvalitní a vyváženou krmnou dávku, která plně nahradí jejich potřeby. S profesorem Pavlatou z Mendelovy univerzity v Brně jsme si povídali o potřebách hospodářských zvířat z pohledu výživy. Čím se liší výživa hospodářských zvířat od výživy lidí? Tak ty principy výživy jsou stejné u zvířat i u lidí. Možná ten rozdíl je v tom, že výživa zvířat je pod mnohem větším drobnohledem, kontrolou a pro všechna zvířata, různé druhy, různé kategorie zvířat jsou jasně nastavené normy potřeby živin, snažíme se přesně dávkovat množství živin naprosto optimálně, takže z určitého pohledu si myslím, že ta výživa zvířat je vlastně hlídaná podrobněji. Výživa z pohledu živin je jedna věc, ale druhá věc je hledisko bezpečnosti krmiv. Je nějakým způsobem řešena bezpečnost krmiv i z legislativního hlediska? Ano, velmi podrobně, protože máme zákon o krmivech, k tomu prováděcí vyhlášky, kde hlavním účelem je zajistit kvalitu, bezpečnost a zdravotní nezávadnost krmiv. Často slýcháme různé mýty, například výkrm zvířat s pomocí hormonů, aby rychleji rostla. Jaká je realita? Jsou opravdu zajímavé mýty, které se z nějakých důvodů nedaří úplně vymítit, ale pravda a realita je taková, že v Evropě se vůbec nesmí a nepoužívají žádné hormony pro podporu růstu a výkrmu. A u nás se vůbec hormony ve výživě zvířat nepoužívají. Trochu jiná situace může být třeba v zámoří. Když si vezmeme například prasata nebo drůbež, co je hlavní složkou jejich krmiva? Standardně vyrábí krmné směsi, jejich základem jsou obiloviny. Pro obě ty kategorie, případně řeknu olejniny, to znamená zrniny, ta semena těch nejrůznějších plodin, ta tvoří základ, ale samozřejmě je potřeba přidávat nějaké doplňky, protože výživu my naprosto optimalizujeme na potřeby živin jednotlivých aminokyselin, vitaminů, minerálních látek, včetně stopových prvků, takže ty se tam přimíchávají, ale tím základem jsou ty obiloviny. Prase i drůbež, nebo speciálně kuřata, jsou všežravci. Dostávají i tu živočišnou bílkovinu? S tou živočišnou bílkovinou máme problém. V určité fázi kvůli bezpečnosti s těmi problémy, které vznikly kolem nemocí šílených kráv a podobně, se přistoupilo k zákazu zkrmování živočišných bílkovin, živočišních mouček a jen postupně se vracíme k úvahám o možnosti opět je zkrmovat. Musíme si uvědomit, že jsou tu všežravci a pro ně živočišná bílkovina je vlastně přirozeným zdrojem potravy. Co je vlastně základem krmné dávky skotu? Skot, který patří mezi přežvíkavce, tak jeho základem krmné dávky zůstávají takzvaná objemná krmiva. To znamená píce, tráva, jetel, vojtěžka, kukuřice a podobně. Ať už je to přímo ta zelená tráva, nebo z ní usušené seno, nebo krmiva, která se zpracovávají na takzvané siláže, což je způsob konzervace velmi podobný výrobě kysaného zelí. Mluvíme o takzvané TMR, neboli krmné směsné dávce. Z kolika komponent může být složena? Je to velmi různé. Ty směsné krmné dávky jsou v našich podmínkách, pokud se budeme bavit o dojnicích, kde ta výživa je nejnáročnější, tak jsou většinou složeny z kukuřičné siláže, nějaké siláže jetelotravní, vojtěžkové a potom tam je takzvaná jadrná krmná směs, kde také zase máme ty základní komponenty, jako je pšenice, ječmen, kukuřice a zase už i ty zmiňované věci, jako je sojový extrahovaný šrot, řepkový šrot, doplňky minerálů a vitamínů. Ta objemná krmiva, je vhodné používat je i u monogastrů nebo dokonce v naší výživě?
ale od těch přežvíkavců se zásadně lišíme tím, že oni ve svém předžaludku mají mikroorganismy, složitý ekosystém, který je schopen rozkládat i ty vláknité složky potravy, to znamená celulózu zejména, kterou my vůbec neumíme trávit, protože na ně nemáme enzymy, ale ty mikroorganismy u těch přežvíkavců ano. Takže v tomto si řeknu, nekonkurujeme, zatímco přežvíkavec umí zpracovat a využít, respektive ten jeho bachorový ekosystém, tu celulózu, aby z ní živiny získal, tak my ne, nám zůstane v trávícím traktu a zase ho opustí. Těm doplňkovým patří i různé mikroprvky nebo dokonce vitamíny. Je potřeba zvířatům, speciálně dojnicím, nějaké takové přípravky také dodávat, případně které si vytváří sami? Určitě ano, zejména pokud jde o ty minerální látky, protože minerální látku si nevytvoříme, to musíme přijmout, řeknu, z přírody jako prvek chemický, který zabudováváme do toho svého těla, a ta výživa, myslím, u těch zvířat je v tomhle mnohem preciznější a podrobnější. My skutečně hlídáme příjem stopových prvků, například naprosto konkrétně, což vždycky svým studentům říkám, komu z vás někdy někdo měřil hladinu selenu ve vaší krvi nebo ve vašem organismu, což my u zvířat děláme celkem běžně. S vitamíny je to složitější, protože některé vitamíny si dokáží zvířata vytvořit sama, třeba vitamíny skupiny B, ale některé je potřeba doplňovat. Současné trendy v chovu hospodářských zvířat kladou vysoké nároky na výživu a krmení hospodářských zvířat. Krmivo je pod drobnohledem nejen chovatelů, ale také dozorových orgánů. Cílem je zajistit maximální pohodu zvířat, přijatelnou užitkovost a bezpečnost potravin pro lidskou výživu. Věřte číslům a znalostem, ne domněnkám.